Zdravíčko, dámy a pánové, dnešní epizodou zakončíme tento příběh samotného Alana Wakea, jelikož jsem odhodlán zde být do té doby, dokud to nepadne. Každopádně doufám, že to zvládnu v nějakém rozumném čase. Nicméně, hrajeme zrovna v tuhle chvíli za našeho osvobozeného Alana Wakea, který zrovna v tuhle chvíli má svoji vlastní svobodnou mysl. Teda doufejme, jelikož je kurevsky pořád od krve, já mu pořád moc nedůvěřuju. Tak schválně, co nám řeknete? Jo, doufejme, že jsme tentokrát skutečně Wake, i když jsme byli celou dobu, ale Scratch nás tentokrát trošku víc ovládal. Teda kurevsky taky doufám, jak to do prdele vymyslíme, tak jo, no, jak mi můžete pomoct? To bude zajímavá zážitost. Never that simple. But I should have put you in a box and shipped you off to a containment facility the second I laid eyes on you. No jo, tak to vždycky funguje. Are you able to fix this? I can try. Not the most encouraging answer, but we'll make it work. No rozhodně to bude kurevsky těžký, už jen kvůli tomu, že Punk Scratch, neboli teď v tuhle chvíli Alex Casey, má tak trochu spínač, ale i tak pokusit se rozhodně můžeme. Jaká je situace? What's the situation? I've never seen an entity break a bureau containment unit like that. And now the dark presence is occupying Agent Casey? When it attacked him in the woods, it must have been preparing for this. And now he is the clicker. No to teda rozhodně, má spínač, kurva, to je nehorázně obrovská zbraň proti nám, rozhodně jo. Tak, a teď velmi důležitá záležitost, co kurva se Sagou? Scratch, the dark presence inside Casey. It threw Saga into the lake. If she ends up in the dark place, she could be there forever. It took me 13 years to get out. Zane never did. Tor and Odin went in after her, right? Maybe they'll get her out. Možná, možná, stíla rock'n'rollu, no doufám, mi to bude stačit. They performed in my musical. I'm immediately less optimistic about this. No, ty kráso, to bude kurevsky těžký, už jen kvůli tomu, že, a jak říkal Alan Wake, trvalo mu 13 let, než se vykopal taky z tady toho skurveného jezera. Ale i tak, doufejme, že to bude mnohonásobně dřív, ty vole, doufejme, že ne 13 let, jo? Scratch will go to Bright Falls and use the clicker to bring about the horrific ending he wrote for Return. But I can still fix this. How? Scratch must have the manuscript. If I can read the ending, I can rewrite it. I need to go after him. Well, you won't get very far without these. Ho ho ho, jo jo. Máme tady naše speciální hračky a ty nám rozhodně pomohou. I got you every kind of weapon we have available. Všechny, které máte k dispozici? Fuck it up. Je to zvláštní, že to jsou ty přesné zbraně, které jsme měli v jezeře, neboli v té naší knížce. Jo, bereme věcičky, jelikož jsou to velice důležité záležitosti a jako cíl máme dostat se na parkoviště, jo? Tak jo, počkejte, já se tady otevřu, jelikož aby jsme měli řádnou zásobičku věcí. No a hned se cítím lépe. Kurva drát, oni mě ovšidili jako svině, tady mám nehorázně málo nábojů. No tak jako, co se dá dělat, ale ne, myslím si, že i tak by to mělo být celkem v prdeli. No jo, budeme doufat, že nějakým způsobem zastavíme skurvenou temnotu, ale co? Máme tady ty parchanty? No aspoň, že mám broku, ale i tak to bude celkem v prdeli. Ne, jau, to prdele, ten parchant by mě chtěl ještě rozsekat. Vystřelím mu kurva něco, ten parchant je furt s tom skurvenou hovadinou. Já nic nevidím, dobrý, tak dobrý. Mrtvolnej, krci, ale jak mě chybí prostě rozsekat ty parchanty, prostě klasickou dvouhlavnou brokovnicí. Jo, sice nemáme moc nábojů, ale já jsem si tak trochu šetřil tyhle ty... no, světlice, až na to, že jsem je moc nevyužil, ale co se dá dělat, člověk se musí poučit, ale světlice ty nikdy nezapomenou, jsou to mega mocné věcičky. A pánové, vy jste tady tak trochu hezky pohromadě určitě, to je jedno, prostě někoho sundám. Mrtvej? Já doufám, že to celkem sundalo, jelikož vysoce pravděpodobně tady ty světlice už nebudu používat, ty vys... no, už prakticky skoro vůbec.
vy ke mně vlastně nemůžete, jaká smůla. Tady je to velká hnusná věc, já když je budu tak trochu chtít, no, posvítit na ně trošku silněji, tak tato světlo se vypne a to je problém. Dobrá, já pro jistotu raději z toho vystoupím a tady to parchanta rozsekám klasickým způsobem. Tak, samozřejmě v břicho musí jít první a tak trochu headshoty dva. A je to netka, cápek je mrtvej. A jasně, oni si mě samozřejmě netka všichni všimnou. Tak jo, ale já jej tady rozsekám. Já toho cápka to nerozsekal jako druhýho. Jau, prdele, taky člověk nemůže. A mám tě. Rána sem a... Rána se. No, hnedka je lepší život. Kurva, nějaký člověk musí využívat brokovnici každou chvilkou. A to je jedno. Když právě proto ty mraky náboje máme, k čemu asi jinému by byly než právě k vystřílení. No dobrá, tak jo, musíme se dostat co možná nejrychleji na parkoviště, jelikož fakt nechci, aby tato epizoda trvala třeba 2 hodiny. Jako, jasně, bylo by to mega hodně dlouhá epizoda a nejspíš bych tady asi zešílel už jen kvůli tomu, že 2 hodiny jsou celkem dost velký záhul pro moje hlasivky a to jako rozhodně jo. Tak, počka, tohoto vezmeme, tohoto důležitá záležitost, jelikož baterky, veškeré světlice a rozhodně ty kráso, kolik jsem jich získal, teda těch světlic. A ono nám tady cosi bliká, no jasně že jo, ty vole, taky člověk nemůže tady fungovat stále s tím. Tak, vy už... Do prdele! To je blbost toho fakt že jo, vždycky. No tak, a je to. Jau! Ty gaunere, skurvený! Já vám to neublíží, ale je o to rozseká rozhodně. Kolik vás tady ještě je? Jo, ono vás je tady víc, takhle pěkně pohromadě. Tak, tady máš kámoše. Jo, tvého druhého kámože to nepořbilo. Tak jo, já mu radši možná zdrhnu. Jde to zavřít? Zavři mu před ksichtem. Prdele, proč je to zavřelo s ním? Teď já byl venku. No to je jedno, kašlu na to. Mizíme v odsudě, mám skurvenou bouři. Jo, přesně tak. Ale ne, musíme odsud co možná co nejrychleji zdrhnout. Tak dělej, musíme utíkat. Musíme zastavit temnotu. A rozhodně musíme zachránit Caseyho, kurva. Jo, rozhodně. Ty vole, co to kurva, proč to tady nějakým způsobem furt bliká? Tohle je asi v klidu, tady nic nějakým způsobem prakticky ani nepotřebujeme nic dělat, takže my jízdíme dále, mám pocit, že tady toho bude ještě rozhodně víc. Počkat, já mám celkem málo životu, tak se vyleč, ale ne, myslíš si, že to budeš rozhodně potřebovat? No jo, lepší mít lékárničku neboli obvaz na sobě, nežli v inventáři, důležitá záležitost. Tak, samozřejmě ty vole, nechtěl by se trošku, já nevím, vyprat v oblečení, samozřejmě v tuhle chvíli chápu, že to nemůžeš vyprat, ale i tak mi by připadalo, že bych asi nechtěl úplně chodit v zakrvácených šatech. Je to tak trošku nehygienické, to nejde projít, co? Do prdele, taky člověk nemůže projít tam tudy makunima chce, musí mít na horolezeckou stezku, taky člověk nemůže. A to je jedno, jdeme dále. Tady někde by mělo být naše speciální auto, které jsme tady zaparkovali za Ságu, sice to nebude už řídit Sága, ale Alan Wake, ale jo, řidiče si člověk nemůže vybírat, hlavně to auto ti nepatří, víš o tom, ale ne? Ale je to jedno, i tak si ho prostě vem, vypůjči si ho, Sága by ti to rozhodně doporučila, hlavně by ti to dovolila. I brought Saga Anderson into this story to help me escape. She succeeded. It cost her everything. I'd used Alex Casey in my writing for years. The real Casey had been drawn here because of that. Now he was a victim too. Saga, Casey, Alice, all this horror originates from me. It's my fault. Scratch had to be stopped. I've driven down this road before. Been driving on it forever. If Scratch had brought the dark place here, this would take me back inside. In 2010, I had dived in, a leap of faith for Alice. With no idea that the cost would be a nightmare worse than death. It had taken me 13 years to get out. Now Alice was dead because of me. And I was going to make that leap again, this time knowing the cost all too well.
at it, I had brought the dark place here with me. I never had gotten out. Maybe after this I finally could. It was a fool's hope. I had no choice. I had to do it. That didn't make me any less terrified. Fuck it. No to teda čumím, do prdele, Deer Fest? Mám pocit, že ten v životě tady snad ani nebyl, ty vole. To teda rozhodně ne, ty vole, to je pro tebe novinka, co Alane? Mám pocit, že jsme ho prakticky nikdy neviděli, teda alespoň Alan Wake ho nikdy v životě neviděl, jelikož vždycky to neúplně nedopadlo, ten Deer Fest, jelikož nikdy tak trochu nenabil úplně svého potenciálu, ale teď už ho vidíme naprosto přesně. Ty kráso, a se všima těma maskama, ale nemám pocit, že ty svoji masku nemáš. Jo, tak co se dá dělat, no ale mají tady popcorn, jednu z těch důležitou záležitostí, to teda rozhodně jo. No, podíváme se ještě tak trochu, co tady okolo samozřejmě ještě máme, jelikož... není tohle náhodou Rose? Rose, jsi v pohodě? Jsi to ty nebo ne? Já nevím, ale má to masku, ale kdo ví vlastně, třeba to má, třeba taky ne. Jukebox je opravený, no jasně, že jo, ach, ty ho nějakým způsobem musel opravit. A počkej. Návrat? Ale ne, mám pocit, že to ta knížka... Jo, jasně, já na to koukat rozhodně nebudu, mám pocit, že to je rozhodně superový, ale já na to koukat rozhodně nebudu. Tak, samozřejmě máme tady stánky od samotného kávového světa. Tohle je jasný, jako 100%, jelikož se fakt je to podobný, co jsme právě nacházeli v samotném kávovém světě. Prakticky identický, jen co je pravda, ale ten Deer Fest, ty kráso. Fakt jsou tady skurvení jeleni? No jasně, že jo, a všichni... Pak to tady má. Jo, tady je ta hra, kterou jsme dávali dohromady celkem dlouhou, no ne úplně dlouhou cestou, ale... Jo, je tady i ten skurvený smích, ty vole, vždycky ten člověk dokáže být úplně největším creepy hlas jako svině. Tak jo, vidím pódium, vidím toho vůdce, toho samotného jeho kultu stromu, tak schválně, co nám hezkého řekne. Nic nám neřekneš? Jseš na pódiu a nic nemluvíš? To je dement, to je jedno. Bereme knížku. To je tak asi Alanova Wake. No jasně, že jo, ale ne. Vem si tu svoji knížečku, když ji tady máš ve fyzické formě. I could see the round windows of the writer's room in the photo. That's where I had to go to rewrite the ending of Return. It's a sick, sick story. And I love it. To die for. Shit. Jo, do prdele, ale ne, zdrhej odsuť. Kurva teda tak zdrhej, tady buď člověk přežije, anebo chcípne. Dělej, ale ne, pryč. Ne, klid. Dělej, pryč. Ty parchanti by po nás šli, já kdybych neuhnul speciálním způsobem, tak by mě rozhodně rozsekali na maděru. Když už máme knihu, mělo by to být rozhodně jednodušší. This was an obsessive, egocentric nightmare, all revolving around a vain monster of a writer and his final divine work of art, the novel Return come true. It wouldn't stop here. It would keep spreading. Jo, ale ne, doufejme, že to dokážeš nějakým způsobem předělat tu knížku, to byly alespoň její konec, což jenkou to udělal konci, prakticky už jsme. Write a new conclusion. Was Scratch's insecure need for fame, for praise, drawn from my psyche? No jo, mělo by to být mnohonásobně jednodušší v tvém případě, počka, můžeme jít tudy, tudy jít rozhodně nemůžeme, potřebujeme najít nějaký speciální novou cestu. K
kurva drát, já si tu cestu nepamatuju, ale tak třeba to nějakým způsobem půjde. Nějakou speciální cestou. Tak, počka. To tady nejspíš nepůjde, jelikož na to potřebujeme kartičandu. Kurva. Samotný scratch, no jasně, že jo. Turma to nejde, tady je to zamčený 100%, takže musíme najít jako jinou cestu. A tamhle je světlo. No jasně, že jo. Člověk musí následovat světelné světelné úkazy. Čeká, tady maturimatovou můžeme obejít, a to jedno, mohli jsme přes ten mostík, a to jedno. V tuhle chvíli právě máme zdanou knížku a právě díky tomu, že máme knížku, Alice. No jo, Alice je tady. Tak můžeme přepsat konec, jelikož si ho dokážeme přepsat. Je to možná past, ale to je jedno, vidíme Alice a přesto fungujeme. Přesto jsme viděli naši manželku, nebo Alanovu právě manželku, skočit ze skurveného útesu, takže buď je mrtvá, nebo dole byla skurvená matrace, a to je jedno. A, no jasně, ona nám ukazuje cestu, správnou cestu. Teda skutečně doufám, už jen kvůli tomu, že fakt nevím kurva kudy má jdu. Bude tohleto? Tohleto tady to rozhodně nejde, jelikož si pamatuju, tak ty dveře byly právě náš safe spot. Co? Jo, takhle. Prdele, tady je Alan! Teda Alan, kurva, tady je Scratch. Ono vlastně ve skutečnosti by to mělo, tohle tady má to nejde. Já jsem, jojo, do prdele, ty vole, jsem šel špatně, promiň Alane, já jsem to udělal fakt blbě. Dělej, utíkej. Dělej, kurva, to musíš projít. Ten parchant je za náma. Světlo. Sem se nedostane ten parchant. Ha! Jaja, do světa se nedostaneš, ty hovado, ale i tak jdeš furt po nás, co? Počkej, tudy má! Tady vidím exit. Dělej, kurva, ale ne. Jo, exit. Dělej, to projdeš. To chytneš. Dělej, rychle dovnitř. Jo, dovnitř, Roux, pomoz nám. Jsem tady. Jo, je tu bezpečí? To teda rozhodně jo. From the diner. How are you here? I'm here to save you, silly. I got your instructions. I found every hidden message you left for me. In the radio, in the wind, in the forums on my Alan Wake fan site. What? No, Rose, I haven't been leaving you any messages. Oh, I get it. Yes, Alan, only a crazy person would think you've been leaving them secret messages. Wink. Lol, ty vole, no fakt jo. Alan, this shit won't write itself, no matter what William Shakespeare said. Right. Thank you, Rose. Jo, přesně tak, jak říkáš, tahle ta sračka se sama nepřepíše, takže jdeme na to. Nějakým způsobem musíme změnit příběh, když už máme tu knížku. Po schodech? No, jasně, že jo, já vím, kam mám přece jít, ne? Až úplně nahoru, jako všechny dveře jsou jinak zamčený, takže jste na knížkami nám nemůžeme. Jo, asi tak. Tak, jaký ty dveře jsou special? Nějak zvoznačený. Nazdar, ach ty, jak je? Toto je označený 100% s 360, takže. Co? Jo, náš pokoj, no jo. Is water and philedon. Water is the oldest pulp. Water finds its way. What water brings, it takes away. It can be clean or dirty. It can give life or drown it. Ahti, I didn't expect to see you here, but it makes sense. No, asi jo, no, to dává vždycky smysl. One last time. Now there's a devil in the fist trap. Don't be spooked by it so that shit won't start beating your underpants. Okay, I'll get the door open for you, Tom. Já nevím jak vy, ale já úplně nejlepším způsobem mám rád, když tady pan samotný Achty nám říká Tom. Ono to je pravda, ale i tak. Now comes the end of the rhyme. Jo, konec rýmu. Myslíš tím spirálu? Možná, že jo. Tak jo, jdeme do našeho special pokojíčku. No, mám pocit, že se to rozhodně nezměnilo od našeho posledního setkání s touto spisovatelskou místností.
Jo, to teda rozhodně máme. Takže, samotná naše tabule, máme tady možnosti, to jako jasně. Zatím to nemůžeme jakýmkoliv způsobem změnit tady tu místnost, takže jdeme psát. Jediná možnost, kterou zvládneme. Nemůžem. Given time, Scratch would plunge the world into his nightmare. I had to stop that from happening. I had to write one more chapter for Return. A perfect ending that would save us all. I was the only one who could write it. Everything depended on this. On me. Teda rozhodně záleží kurva taky na tobě. Burst through that door to stop me. Every plot thread dangled in my brain. It suddenly felt impossible. Something stirred in the room, coming to me. An idea. Jo, takhle, ono tady je jistým způsobem ta hovadina. On je tady odraz. Tak schválně. The ending has to fit the genre if it's going to work. Ty neboli ozvěna. In a horror story, there's only victims and monsters. If there is a hero, they will ultimately pay a heavy price. I won't let the horror story take Logan and Casey. They were dragged into this. They need to survive. Non-negotiable. Not just them. We need to try to save everyone. The ending will have to be dark no matter what. The more people we save, the greater the cost. And the hero must pay the price. The scales always need to balance. No to teda rozhodně, zaplatit tu cenu bude velice vysoké a doufejme, že to bude přijatelné. No, přepíšeme si tu samotnou scénu. Something felt different. I'd never seen myself in a vision before. But it fit. Saga and I were both at the center of this story. She was now my co-author. This was the beginning of the end. We were characters in a horror story, charging blindly towards the finale. We still didn't have everything we needed. This would not work without the clicker. Through darkest dark, I'm pushing through. Through the end, I'm reaching you. Though they keep saying that my baby is gone, I keep on loving you. For my love's the light, holding you tight, holding you tight. Last words to say. I'll change this story so it's saying.
When there's no one left to love. What's going on? No bezva, vypadá to, že jo, hrajeme za Ságu, ale už jenom naše mysli, naší mysli. Nemůžeme pryč, nemůžeme odejít. Bohužel, tohle je to, kde teď v tuhle chvíli jsme. Do prdele, tak jo, no, tak tady celý prohledáme. Vypadá to, že dělen je stejný, fotografie taky, televizor můžeme prohledat, počkej, můžeme odejít. Calm down, Saga. Nemůžem. Samotný věře nefungujou, no tak jo, no. Profilování, tady nic nemáme. Nikoho necítím, bohužel, nikdo tady není. Věřeře s tebou nikdo není, teda možná Thor a Odin, ale ty tam vlezli až trošku později. Ani rádio? Do prdele, no tak to by mě celkem sralo, kdyby mě nefungovalo rádio na mém hrny horším místě. Tak jo, televizor, ty vole, ten taky nefunguje televizor. Do prdele, se stránka rukopisu. Nic tu nemáme, nic tu není. Ani pistole si nemůžeme vylepšovat, to jo, jaké je to odsto v peklo. Ale jo, dobrý, máme tady chlast. Aspoň se můžeme ožrat k smrti. Jedna z těch dobrých a pozitivních záležitostí. Mapy tu jsou, ale to je tak všechno. Práce zdrhnula, žádný případy. Tak jo, nahodíme nové místo mysli. The last thing I remember is him throwing me into Kojin Lake. Jo, bohužel, co se stalo? I'm lost. I don't know how to get out. I don't know what to do. That wasn't me. Was it? Byla to tvá další část. Jo, asi tak. What? Failed who? Já nevím, všechny? Možná. No, tohle to bude rozhodně zajímavý. Tak, musíme nějakým způsobem získat profilování sama sebe, neboli alespoň můžeme tam nějakým způsobem prohledat sami sebe. Tak se podíváme do svý vlastní mysli trošku hloubš. No, další Saga, no jasně, že jo. Trošku temná. Zklamala je. Je? Ale koho? The board says I failed them. Who's them? I let everyone down. Logan, Casey, myself. This is my fault. My daughter is dead. My partner was taken over by a monster. I'm trapped in a dark place. Powerless. I'm not powerless. What is happening here? This isn't me. No, ale zdá se, že jistě tvoje část si toto osto rozhodně myslí. No, zeptáme se na Logina. Logan. Sami sebe. I neglected my family for my job. I was too thrilled by the cases, the mysteries. I
quite how dangerous the work was. And now that danger has destroyed my family. It killed my daughter. No. Není mrtvá, klid, jenom je to špatně napsaný, to musíš pochopit, ale v tuhle chvíli to asi chápu, jelikož jsi na tomto místě. Tak, co bavíme o Casey? Casey. Casey depended on me, and I let him down. No je v něm scratch, no. To je tak všechno. I got wrapped up chasing the wrong lead. He needed me. Now he's turned into a monster. He needed me. Ale jenom trošku. Tak jo, musíme to nějakým způsobem přepsat. No, přepsat, my nejsme Alan Wake, takže tady jenom dosadíme, to je tak jediná věc, kterou teď v tuhle chvíli můžeme. Tak, jak vám odejít, zklamala si je, takže Alana, teda Caseyho. Parťáka, zklamala si rozhodně sebe. A samozřejmě i dceru. Ty krásno, hrozná, jo? Možná, že jo, ale to je krásno, nesmíš si to zase až tak brát, ale chápu, že když člověk je na takovémto místě, tak se to stává. Tak schválně, další saga. Hororový příběh, He took my daughter from me. I'll never be free of this story from him. He used her. Jo, ale jen možná. Jo, já přesně tak. Logan je mrtvá, ale Hobie není mrtvá. Logan zemřela kvůli tobě. Ty vole, to kolik to má hovadin? No, tak máme jen jednu fotku, no. She's not dead. Není mrtvá. Není mrtvá, kurva. Tyhle, tak proč to furt dostal? Do prdele, říkám, že není mrtva. Ty vole, jaký člověk nemůže zahájit svůj vlastní názor. Není mrtva. Vidíte to? Poznáváte to? Tady jedná se o to, že každou chvilkou je ten obrazek temnější a temnější a temnější. Tyhle, ten je kurva už temnej. A čím dál tím víc? No tak asi zdá se, že si nalháváme, nebo co? Jo, s tím končíme. S tím rozhodně končíme, ty kráso profilování. Zdá se, že tady už nic nezmůžeme. No. Dá se, že to je všechno, tak se musíme prorozhlédnout tady trochu. A jasně, trocha těch příběhů, tak počkat. Bohužel, nic neudělala, to se stává. A tak, co se dá dělat? Tady práce je všechno vždycky strašně těžký. Ale jen trošku z toho mohla přehlédnout, žádný velký problémy. Tak počkat, co dalšího tady máme? Samozřejmě spousta úřadování. To můžeme prohlédnout ještě. FBI, klídek, to je naprosto v pořádku, tady ty věcičky. Jasně, pořádná. Oblíbený seriál už. Mohli také kouknout, taková řádná hovadinka. Jelenson, no jasně, ten nesmí chybět. Ale tak napůl, je to jako tvá mysl, takže ve skutečnosti to je pro tebe, jako pro tebe to je skutečný, ale pro okolní svět není, asi takhle bych to vysvětlil. Jo, možná si měla, ale co si dá dělat v takových případech, takže máme tady parťačka, jo takhle, takže počkat. Tohle dáme sem, počkej, to bude spíš asi semhle, ne? Počka, člověk neví, kam se dávat. Casey, jasně. Casey ho máme tady, tak to musíme dát sem. Jelenson, to je parťačka, hrozná parťačka. Počka, tak to dáme semhle asi. Jo, správně. A máme tady, jasně, halucinace, to byla jsem hrozný detektiv? Ne? Jo, jasně, halucinace, taky to rozum, jasně, rozum, ten patří semhle. A jasně, otec. Takže to znamená, že jsi zklamala, byla si hrozná mátka? Možná. Krucina, já to jako říkám, jako kdyby to byla pravda, ale kdo ví. Místo, jasné, to je tohle ta věcička. Noční můra, to vždycky focha. No jo, co se dá dělat? Tak, tady ještě Wake.
Ty krása, a to jako kam dáme? That's not... No. Ne. Jasně, tady se objevují nové věcičky. Jako třeba ten kult stromů, znaky kultu stromů, no jasně, že jo. Co tady dělaj? Tady jsou samý nové věcičky. Tak jo, no, tak tady celý prohlídneme. Ano, jasně, že jo. Obrázky samotný. Co to je? Jo, už jsem si říkal, něco svítí venku. Samotný Logan, no jasně, že jo. To tady předtím nebylo, on se to objevuje nějakým způsobem postupně. Ty vole, co to, kde to, co to? Logan. Já nevím, ty vole, tyhle ty noviny jako člověk bere, ty vole, taky člověk nemůže vůbec na to koukat. A jasně, Casey. Drž hubu, Casey, v tuhle chvíli se pokouším tě nějakým způsobem zachránit, tak aspoň trošku důvěry. Jasně, že jo, kult stromu, ten byl vždycky v problémech, to je hovado vždycky. A je tady ještě něco, co mám tak trochu očíhnout, nebo takhle, jelikož je to celkem dost a ve skutečnosti doufám, že tak trochu v seberu všechno. Asi ne, tak to dáváme rovnou semhle, takže jsme jasně věrní, když mě to běřili, takže jsme prakticky semhle, ne, to půjde nahoru. Jo, takhle je to správně. Ještě budu dokonce další dvě, ty vole, to kolik tady toho je. Jo, tohoto vidím moc dobře. Počkej, tohoto patří semhle, to ne? Jo, jasně, do druhého, byli jsme hrozná matka. To taky nefacha. Jo, Loganova smrt je, co si zlomila. Jo, takhle, přišla si o rozum. What the hell? To je ono, já to vždycky musím přečíst. Odpustila si svému parťákovačky, to bude semhle, parťák. Jo, funguje, ne? Jo, jasně, hrozný detektiv? To taky ne. Hrozná matka. Tohle jsem. Tohle? Já nevím, ty vole, kam jinak bych to jinak měl dát? Ty to teoreticky, tak jo, počkej, parťačka, jo, jasně, tady to je, ty vole, jaký člověk. Nevidí tu hořejší skupinku. To je v pohodě, klid. Logan, to patří semhle, počkej, semhle. Takhle, byl jsi, protože jsi byla hrozná matka. Focus on the case, but I can't escape them anymore. I'm drowning. I need a way out before I'm dragged under. To je přesně ono. Člověk právě upřednostňuje samotnou práci před samotnou rodinou a právě tak to funguje. Ale tak co se dá dělat? No, dáme to jako hrozný detektiv. Teď jsi ve skutečnosti dobrý detektiv. OK, dobrý, jsme tady. Myslím si, doufám, že tam ten parchat už nebude cesta ven. No. There has to be a way out. Musí. I need a way out. Oh god. None of this is real. I've lost it. I'm not even here. The mind place isn't real. A case about supernatural darkness. I'm having a full-on psychotic break. I dragged Logan away to a tin can in Watery. She's dead because of me. There has to be a way out. No, jako vždycky, cesta vždycky existuje ven. Potřebuji najít cestu ven a doufujeme, že najdem. I need a way out. It's over. There's no point trying. Everything is lost. There's no way out. No way to fix this. There's no way out. I'm stuck here forever. Just me and my past. My guilt. My mistakes. I'm not getting anywhere. I'm stuck. But this is my mind place. My mind. Everything I need is here. It has to be. No jo, vlastně, ve skutečnosti tady může být všechno. A taky nic. Dele, žádný světla? Tohle nevzdáme, ty vole, jsme tady jedině ve světle, to je jediná světlo. Jo? A jako já tady nic nevidím. Jo, takhle, světýlko se nám rozsvítilo. Tačka, tady něco je. Odznak, jasně, tady to můžeme odejít. Můžeme zdrhnout? Ne, nemůžeme, i když na to svítí nějaká skurvená píčovina, tady fakt nic nevidím. Ani nemůžu rozsvítit skurvenou baterku, kterou skurveně ani nemám.
Tak jo, já tady ještě kouknu na ty obrázky. Jo, už mám sedílko, no jasně, že jo, člověk nemůže nic... Co to? Jo, takhle, oni tady jsou speciální zážitosti. A máme nekonečnou baterku, netka lepší život. Faráda, vtipy na Casey, to jo, to by se ti prakticky líbilo, co? Ke tady Ságo, mně je to jasný, kruci nějaký člověk. Tak koukneme dál, hrníček, no jasně, že jo. Ne, ta nejhorší matka na světě, teda co? Ne, ta nejhorší máma, jo, nejsi ta nejhorší máma, jo, okay, takhle nějakým způsobem. Jo, hrníček, když to máme celkem dobře, celkem potvrzený, tak to nesmí prakticky chybět. No, I'm not reading anymore. Už ne, jo, nebudem koukat na žádné věcičky, na naše pořádné věci, které potřebujeme přečíst. Jo, pořádný certifikát, že jsme naprosto dokonalý agent. To nesmí chybět. Jo, přesně tak, to je parádní zážitost, hlavně pořádně něco, co tady Saga aspoň dokázala. Tak, co máme tady? No, to je nějaké přáníčko. Rozsáhlé přáníčko, to teda rozhodně jo. Rozhodně, mega, ty vole, toho tady je. Bezva, ty krásu, taky takhle ty věcičky. Tak, myslím si, že to je asi všechno, co jsme tady mohli, no, možná najít, co? Ještě něco? Jo, takhle, ještě další věci, jo? Tak to prohledej, mám díky tomu, že máme nekonečné věcičky. A chlast! Jo, starý dobrý kámoš, chlast. No jo, starý dobrý kamarád whisky. Člověk by se vždycky ožral, ale nemůže, ono to takhle vždycky nefunguje. A tak co se dá dělat v daných situacích? Co? Co tady ještě? Jo, takhle, ještě něco special od rodinky, od paní samotný Logan. Nějaký časopis? A ne, ono tady jasně, jasně, všechno ostatní. I náramek. No jo, ale lepší než nic. To jsou hodně zajímavé věcičky, ještě tady rozhodně to bude strašně hodně. Jedeš je vysokotečnosti dost možný, už jsem prakticky všechno už prošel. Tak jo, teď to jenom naskládáme na to, co tady máme, takže... Nejsme nejhorší, hrozná matka rozhodně nejsme, počkej, to patří semhle. Je to dobrý. Tak. Není mrtvá. Není. Klid, není mrtvá, musíš si to uvědomit. Přepíšeme ten sen, přepíšeme to. I don't know what to do. I'm afraid. I'm my own worst enemy. The fears in my head are stopping me from trying. From leaving. Jo, jako vždycky, praktickým způsobem to vždycky takhle funguje, když člověk prakticky nemá možnost právě něco udělat, právě že strach nám vždycky ve všem brání, ale co se dá dělat v daných situacích, vždycky to tak je. Casey himself told me that. It's no one's fault. Fault. It is. God damn it. Jo, no musíme se prakticky přizpůsobit, takže budeme furt fungovat dál. Tohoto patří sem, ale ne, matky. To přišli o rozum, no, ale nepřišli ve skutečnosti, takže pohoda. I know it is. The FBI will kick me out. I'll have nothing. Fuck no. Ne, tě nevyhodí, klid, když vyřešíš taky tenhle případ, tak by to mělo být pohodička. Hrozný parťák, ale houby, solnička vyřeší všechno.
I know he does. I'll just let him down again. I can't do this. Klid, to zvládneš, to bude pohodička. Právě vysoké skutečnosti si to celé tím vtipem celkem no, trošku vylepšila u Caseyho, i když ne úplně všechno. It's okay to be afraid. But I can't let this end here. I can't. I just want it to stop. Giving up won't make this stop. Logan needs me. Casey needs me. No, to rozhodně teda potřebují tě prakticky všichni, ale tak co se dá dělat? Jo, takhle, my už můžeme prakticky už rovnou odcházet, odejít, zdrnout. To teda se tomu místu rozhodně nepodaří. Takže odcházíme. But nothing will hurt more than not trying to save them. It will hurt. But I will fight. Jo, přesně tak. Bude to bolet, ale přesto budeme bojovat. Tak schválně, co se stane, když to tady hnedka rovnou přesadíme? No, no. The dark place tried to trap me here. The only way to leave is facing it head on. Wake called it a nightmare. I need to dive into that nightmare and find a way back home. Jo, přesně tak. Cesta ven je vždycky, no, je to vždycky právě noční můra, ale my musíme jít pryč, aby jsme odsud zdrhnuli. Tak započneme novou kapitolku naši. Uzavřen. No jasně, že jo, to jsme vždycky. Takže jo, my už tady máme naše řádný spisy, už tu máme, no, ty vole, koukám, že tady toho sakra je hodně. Počka, případy, řekl jsem případy, takže příběh, máme tady ještě poslední záležitosti, které furt ještě nemůžeme dodělat, takže na to kašlem. Musíme odsud zdrhnout, tady těch věcí už jsou zpátky. Ty vole, oni si nám tady zpátečně objevili, tak jo, mizíme odsud. Přesně tak, Ságo, vzbuď se. Zvoní nám to tady? Telefon vždycky ví, kde je. Tak pro koho jinýho? Kruci, my jsme úplně na stejném místě jako Alan Wake celou tu dobu. A jen tu nemáme tu parlamentní budovu, no jasně, že jo. Tak rozvedneme mobil. Nebo ale telefonní budku spíš. Pevná. Hello? Ending come true, you will need what's inside the shoebox there. The ending? A shoebox? Who is this? To byla Alice. No jo. A jo, no jo, vlastně. My jsme tam nechali za Alana Wakea ty obrázky neboli fotografie samotného spínače. Šerife? Kurva, on tady je šerif? Já věděl, ale to broukání znám nahned. On tu někde bude. Já si pamatuju, kde je. Jo, je tady. Promluvíme se s ním to jako rozhodně. Agent Anderson. Zdár, jak je? Is that really you? To teda rozhodně, jo. Place likes to play tricks. Sheriff Breaker? Co tady děláte? Teď je přece vcucla ta temnota, já to nevěděla. Myslím si, že zrovna při tomhle tom si byla, ale tak co se dá dělat, no. Přeptáme se. What happened to you? How did you end up in the dark place? I was brought here. Snatched away from the morgue by a man named Warlin Dorr. Been trying to piece it together for
Well, it feels like a long time now. Hodně dlouho, no jasně, že jo. Varlandor, kde to je? No, my ho vlastně neznáme. Who is this door person? He's here. Somewhere. I've been seeing his face in my dreams for years. This whole thing is insane. But he is much more than he seems. He's connected to all of this. To teda rozhodně jo, no ty krása takovýhle záležitosti. I need to get to Parliament Tower Plaza. Do you have any idea where it is? This place, it's like trying to find your way around in a dream. I've been trying to map it, but it keeps looping and shifting. Like there are many versions stacked on top of each other. There is a page. Describes Dor finding his way through this place. I tried to follow the steps, but no luck. Ah, jo, podíváme se. Can I see that page, Tim? Of course. In fact, it's the page I tried to give you back in the morgue in Bright Falls. Huh. Now that I think about it, maybe Dor brought me here to keep you from reading it. Here. Co takhle si přečíst společně, ale to asi takhle nefunguje, co? I'm gonna keep looking. Mark, jdem na to. The closer I get, the closer I feel to waking up. I need to find the man behind the curtain. A on to bude kdo? Across the rain-slicked tiles of Caldera Street Plaza. He stopped at the door to the construction yard. A poster for his talk show hung there. He stepped through, willing it to take him to Parliament Tower Plaza. I know what I need to do. The door to Parliament Tower Plaza was at the construction yard. No, musíme najít ty, no, prostě dveře klasickým způsobem. Tak, jenom jakým způsobem se tam dostaneme? Vždycky zajímavým záležitostma. Tak počkej, co máme dělat? Dostaň se na náměstí budovy parlamentu, to jistě víme, najdi na staveništi dveře. A kde máme staveniště? Máme tu nějakým způsobem mapu? Počkej, ukaž mi. Mapu nemáme, do prdele, no jasně, že nemáme mapu, člověk taky nemůže se zorientovat. Staveniště je tohle? Možná, já nevím, ty vole, staveniště, taky člověk neví. To je jedno. Doufejme, že to nebude staveniště, to je blbost, ty vole, kam toho se lezu. Cože musím najít? Jo, jasně, dveře. Staveniště, teď vím, že to je staveniště. Kurva drát, ty vole, jaký člověk. Tak, teď jenom... Kudy má mám jít, mám pocit, že jo, staveniště, možná to bude teďka po levé straně, tady teďka potom, jo? Možná, že jo, počkat. Není tady náhodou, jo, je tady Tora Odin, já si říkal, ty vole, kam ty dva parchanti vlezli. Zdar. Ale s váma konverzaci je vést nemůžu, co? Až na to, že jste si šli právě pro mě. A tak, co se dá dělat, no? Dveře zrovna takový pěkně svítící. Jo, jdeme tam. Musíme se dostat do budovy parlamentu, doufám, že to tam dostaneme, co možná. Tohle tady nebylo. Tohle je nový, a to je asi v klídku, bych řekl. Tudy má to nepůjde projít, jsou tady otevřené dveře? Jsou tady otevřené dveře, tak jdeme. Musíme se tam dostat. Najdeme, myslím, že tam by měly být ty fotografie, co nám teda někdy říkali. Počkat, vlastně možná jsem je už měl, a nebo budou tady. Vysoce pravděpodobně, mají 18 nábojů, my spíše budeme vysoce pravděpodobně potřebovat, ale nejdřív si vezmeme ty fotografie. Dem, tady je ten parlamentní dům, vlastně, že jo, berem to. Světelná kulka, jo? Ona jenom září, měl být poje. Jo, musíme odsud zdrnout, tak jdeme, musíme pryč. Parchanti, ty vole, oni mě fakt pronásledujou, jdeme zpátky, já mám pocit, že když to projdeme zpátky na druhou stranu právě, tak by se měl být naprosto v pořádku, jenom musíme zdrhat. Utíkej, rychle, kurva ságo! Dobrý, nepronásledujou mě, do světla nám rozhodně nepůjdou, takže by se měli být naprosto v pořádku, ale pro jistotu vezmu s sebou nějaký ty náboje. Když, kdo ví vlastně, jestli je vlastně už bude jenom potřebovat, takže, jo, snad možná, kdo ví. Logan, jsi tady? Jo, vy parchanti, tu nebudete jen tak pro okrasu. Mně je to jasné, jako... Poslední závěrečný parchanti? Mně je to jasný, ty dostaneš pořádnou světnici do psichtu, hovado. No jo, ten dostal, já hnedka se mu tu nalíbí.
Ten dostane jinou řádovku. Tak, tady máš jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou. Au, ty vole, ty hovado, ty nejsi ani podzkoušený. Ty hovado, on má, co tu má, skurvený klíč. Vypadá jako Alan Wake, ale není Alan Wake. Zabij ho. Toto zemřu, já tady zemřu sám, mám tady pocit, že tady rozhodně zahynu. Jo, zahynul jsem na skurveného zmetka, který mě rozsekal nějakým skurveným klíčem. Jak je vůbec možný, že mě ty tři parchanti na konci vždycky rozsekají a pokaždé? Jo, je to prostě pravidlo, ale přesto mám jenom 18 nábojů. Doufejme, že těch 18 nábojů bude fungovat i v následujících pár minutách, jelikož já je budu potřebovat, ale ty vole, teď to tam vystřelím na jednoho parchanta, jenom všech těch 18. Ale no, doufejme, že to ve skutečnosti vyjde. Takže, máme dvě světlice, zkusíme to mezi ně hodit a nějakým způsobem to vyřešíme. Tak, pánové, vy tady zahynete. Jo, hnedka vás mám všechny rozsekat. Světlo na vás funguje správně a vy ke mně nemůžete dít kvůli tomu, že to tady nějakým způsobem chudce krejete. Haha, to je taktika, no jo, člověk využívá taktiky, když může. Tak, to byly dva, kde je ten třetí? Třetí zdrhnul, a to je správně, jen zdrhej ty pacholku, jen zdrhej. Můžeme jít přes tohle to? Jo jo, to jsou ty dveře, kterýma potřebujeme projít. Dem, mám pocit, to je to správná věcička, kudy právě máme jít. Zvednout telefon, dobrá, tak jo. Měl by být po levé straně, vždycky jsou po levé straně ty telefony, takže prakticky si jenom musíme se zeptat právě, co nám zase chtějí, jelikož fotografie máme, zbraň máme, prošli jsme to, tak schválně, co nám chtějí. Yes? Hello. You don't know me, but you need to listen. Hold on. How did you know the clicker would be there? This is important. Alan's lost. He doesn't have the ending. He needs your help to finish the story. How am I supposed to help him from here? No jo, celkem zásadní otázka, jak mu taky odtajit z toho, tady toho místa můžeme pomoct. Jako musíme z něj utěknout, jako to jo, musíme z něj zdrhnout, ale jak? My mind places more powerful than I ever knew. I can try to contact him. No jo, vlastně můžeme si skontaktovat díky tomu našemu smyslu přímo s Alanem Wakem, takže jdeme rovnou přímo k jeho zdroji. A pan Dora, můžeme ještě prohledat pana Dora? Tak jo, jdeme rovnou na něj, zeptáme se, co to kurva je. This is the first time I've seen a page about Warland Dor. Who is he? A door that stands between two rooms is in both. A door that can lead anywhere is everywhere. That door is the center. He governs the currents of reality. With all the powers mixed up in this, it's hard to know who's playing who. Opening too many doors. This isn't important right now. I can look into it later. No, ve zkratce, on je dveře. A to doslova. Asi tak, no, ty vole. The page describes him moving through the door. How can I do that? The dark place has many faces and many names. It is a mirror, reflecting all possible realities. The family of Doras have the power to shift between these realities, here and elsewhere. If I can find a way to navigate through this nightmare, maybe I can find a way to get back home. Možná, že jo. A teď hlavní věcička. Jdeme psa panem Alanem Wakem a to přímo do jeho mysli. Musíme si vážně promluvit. Alan. We need to talk about the ending. Saga. What is this? My mind place. I've reached out to you like this before. But I understand more about it now. You see a visions too. I used to think they were ideas, inspiration, but they're real. Just like this now. I try to use them to make the story come true. So this is coming from both of us. Maybe that's how we could communicate in the overlaps. We could use this to stop Scratch. First, I need the ending.
No jo, přesně tak, nějaký ten konec budeme muset vymyslet, ale je v tom problém, jako vymyslet ten konec, jako to myslím si, že je trochu problém, potřebuješ tu inspiraci, trošku ty, no, jak se říká, inspirace, prostě a jednoduše kurci, když ji nemáš, tak nemůžeš mít, no, další příběh. Kurva, tady na to byl taky člověk, tak jo. So there's a problem with the ending? I don't have the ending. It has to be perfect, but I don't have time to figure it out. I don't know what to do. Fuck. I'm so sorry. This whole thing is a fucking mess. I agree. But we can still figure this out. And what exactly does perfect mean? The elements of the ending need to come from the story's pre-existing parts. To make matters worse, this is a horror story. No, hororový příběh a již existující části. Takže musíme to nějakým způsobem skloubit dohromady. Takže nejdřív se pustíme do hororového příběhu a pak až na ty části. A nebo části, já to jedno, beru části. So the ending has to be earned, set up by the story. You can't build a case without supporting evidence. That's the only way to make it stick. Tak a až teď hororový příběh. You don't need to tell me this is a horror story. Right. The ending has to fit the genre if it's going to work. In a horror story, there are only victims and monsters. There must be a way to bring a hero into the story. If there is a hero, they will ultimately pay a heavy price. Vysoká cena hrdiny, to je vždycky v každém příběhu. Jak si představuji konec? No jasně, že jo, a Logan a Casey musí přežít. No jasně, a právě to je právě ta cena. A jaká, ty vole, musím si vybrat? Logan nebo Casey? A nebo to bude někdo úplně jiný? I can't let the horror story take Logan and Casey. They were dragged into this. They need to survive. Non-negotiable. Not just them. We need to try to save everyone. I have an idea how to help Casey. He's a real person who I twisted into a character. He isn't my creation, so he isn't a suitable host for the Dark Presence. I can write that into the ending to drive that fucking thing out of him. No jasně, že jo. Jak si představuje konec? No, tohle z toho bude možná ta nejdůležitější část. Well, if the ending has to fit the story. This is how I see it. Return is a story about a story that comes true. And I'm a character in the story. Not just a character. The hero. Okay, a hero. In any case, I've been through hell to be here. And this is my life. It feels earned to me that I rise above the story and be there to create the ending. Yes. That's what we're doing. Here, now, we're figuring out the ending I need to write. No, doufejme, že to bude dobrý konec. To není váš konec. Hello, to tak tohle bude teda zajímavý ještě. This isn't Scratch's ending. But this isn't your ending either. This is our ending. You aren't the only one deciding these things anymore. You're right. I can't do this alone. Every time I write, things only get worse. You beat this thing back in 2010, Alan. And here you are doing the same again. You're a hero too. We're in this together. Then let's bring it home. Přesně tak, jako kdyby bylo 2010. Je třeba zaplatit cenu, no jasně, že jo, a ten hrdina ji zaplatí. The ending will have to be dark, no matter what. The more people we save, the greater the cost, and the hero must pay the price. One of the heroes. The scales always need to balance. Fuck it. Let's go with this. Are you sure? There's no time for anything better. Scratch could be here any second. Then that's our ending. I have the clicker. I'll find a way to get it to you.
And I'll get the pages down. See you on the other side. No jo, vlastně správně, už máme spínač. Teď už jenom stačí vejít do fontány. Tak jo, jdeme, tohle to bude dobrý, kurva drát. Co? No, už jsme se pozdravili, kurva, když jsme nás viděli jak dávno, ne? Tak si napijte na mě, to je jako rovno. We've been performing on Dor's show. We finally buried the hatchet. I haven't buried shit, bro. We're just helping Tom. I'm leaving the dark place. Come with me. Our time back there is done. But you got this, dear Saga. Adi has set up a puddle for you to swim out of. Once more with feeling. I wish we'd gotten more time together. This isn't goodbye, kiddo. Tom told us not to say anything about what's coming, but we'll see each other again. Jo, ještě se rozhodně uvidíme. Ale my už musíme vstoupit do toho svýho vadiny, takže máme skutky. Tady jsou. A jdeme do toho. Saga, I finished it. The ending we talked about. I have the clicker and the bullet of light. Let's do this. I have to be the one to do it. I see it clearly now. This part at least. Okay. We have met here before. Time loops in the dark place. Every choice you make affects everything that comes before and after you make it. He's here. Like it does when you change a detail in a story you're writing. Casey? The end. Scratch! Now! When the bullet of light blew the darkness out of the crater of my skull, the dark presence was born from the remains, feeding on the horror around it to grow. Finished return, but the dark presence was hungry for more. And I was missing the small part of myself that it had been born from. Alice, love is strange. Even apart, we're still together in our memories. We put each other through hell to set us free. Again and again, different versions of us. Alice helped me get there, where I needed to be. It has taken so long. The process to change reality is so delicate. To be true in just the right way and still find a way past our flaws. So many drafts, so many photographs, so many lives lived outside of time. An eternity apart on this journey to finally arrive here. Logan? Logan! Are you all right? I had a terrible nightmare. Can you come home, Mom? Oh, baby. It's over now. You're all right. I'm here. I'm on my way home. I love you. She's all right.
The ending worked. Scratch is gone. At last. Thank you, my love. And so I return. With me, I bear the torch of knowledge, the light, the miracle illuminated, the master of two worlds. No, the master of many worlds. Wow, no tak, krucinál. Už žádná spirála, už žádná smyčka, nic z toho. Tohle byl pravej příběh, všechno ukončeno. A tak to má být. Správný titulky. Všechno ukončíme a jsme na správný stránce. Jo, jsme tady. Dokončený Alan Wake číslo 2. Jedna z těch rozhodně nejvíc atmosférických hororových příběhů, které jsem kdy hrál, jako rozhodně, jo. A neuraz, že jsem si to užil. Já svůj první průchod, ten byl pro mě naprosto něco fenomenálního. A ten druhý příběh jsem hrál už jen kvůli tomu, že let's play, důležitá záležitost, a plus nový je konec. A to je velice důležité, jen co je pravda. Ten druhý konec jsem v životě neviděl, lol. Ale právě to je nejhorší, že první dohrání, právě Alana Wake 2, to bylo... Já nevím, prostě když se pak probudil, jako jasně. My jsme ho právě na konci, jako první při prvním dohrání, zastřelili Alana Wakea, taky tou světelnou kulkou, jenže on pak prakticky se ukončil právě ten samotný příběh bez toho, aby nám prakticky, no, zvonil telefon, zvonil, ona právě telefonovala a byly ty titulky. Alan Wake se stále neprobudil a právě po titulkách, jakmile byly první titulky, tak jsme to přeskočili a po nich se znova probudil Alan Wake a řekl, že to není smyčka, ale je to spirál. A právě proto se právě hraje ten druhý díl, neboli ta finální verze, přesně tak. A právě to je právě pravý konec. A díky tomu to právě tím způsobem vyřešili, nebo nevyřešili, ono to právě ta hra a ty vývojáři právě po vás chtějí, abyste hráli ten druhý průchod. Jako, jasně, máte první průchod a právě pak chcete hrát ten druhý už jen kvůli tomu, že jdete prostě ten správný konec chcete a to je důležité, že je to prostě zakončený, je tam ta tečka a to je to důležité. Jo, a hlavně jsem kurevsky rád, že to je hotový. No dobrá, tak jo, rozhodně se pustíme do nějaký novější, no ne úplně novější hry, jelikož Alan Wake je kurevsky nová hra, neboli aspoň z konce 2023 rozhodně, jako ty kráso, nějakou novější hru, nejspíš nebudu ani úplně moc teď v tuhle chvíli najít, jako můžu, ale já nevím, nějak úplně mi nepřirůstají ty nové hry úplně k srdci, takže vyhledám nějakou řádovku, to jo, něco tam pošlu, nějak co hodně dobrýho. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propást další Let's Play sérii, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště. Tak čus.